Udělali Vojto! Co si ale Vojto! Ne, Stando, Krejdo. Ano, kluby, skvěle. Dobrý kluby. Maria, vole! Jdeme na balonce dostat. To, pojďte nahoru, my jsme měli balon zelený, tak pojď. Máme mi balon, pojď. Či dává při balonu balon vám. Dominiku, zjiště udělej! Pojď, hrajem, hrajem, pojď rád! Honza! Pokrej! Ješ dovnitř! Ojej, kdo se bere hráče? Timo, Timo! Normálně na prudko, neboj! Jirko, dozadu, 17! 17. Potěště! Timo, se přitíš, ty to zavřít! Dobře, dobře! Pojď znova, pojď na tu standardku. Pojď,
Lukino, běž tam, je tady jenom jeden. Lukino, běž. Teď běž ještě jeden. Za něj, za Vlastu pojď, tak? Dobře, Jirko. Jo, zavři ten. Máš takovýhle pánle, jo.